Ahojky, tady je vaše fialová kytka a já vás vítám u nového videa. A jak jsem říkala v minulém videu, tak dneska na to minulé video navážeme, dá se říct, do jisté míry podobným případem, i když tento je teda podle mě možná ještě i horší a bude teda trošku delší. Já jsem se tady k tomuto případu dostala už někdy v době, kdy jsem začala hodně sledovat dokumenty, tedy o těchto kriminálních věcech. A neřeknu vám, jak dlouho to je, no nejméně 5 let zpátky už. To jsem tento kanál ještě ani vůbec neměla a ještě jsem ani nevěděla, že někdy budu natáčet videa na téma krimi a že někdy vůbec budu natáčet video tady o tomto případu. Dá se říct, že už tehdy mě tento případ dost šokoval, protože toto je opravdu něco, co je naprosto strašný. Ale už to nebudu dál okecávat, asi posuďte sami. Victoria Agio Klimbe byla 8letá dívka, která se narodila 2. listopadu 1991 v Abobo na pobřeží Slonoviny jako 5. z celkového počtu 7 dětí. Jejími rodiči byli Francis Klimbe a jeho manželka Bert Amoisi. Marie Therese Kouao, asi teda Francisova teta, se narodila 17. července 1956 v Bonoa na pobřeží Slonoviny a žila ve Francii se svými 3 syny, kde mimo jiné třeba pobírala taky sociální dávky. Se svým bývalým manželem se rozvedla v roce 1978 a on potom v roce 1995 zemřel. Marie v roce 1998 vyrazila na pobřeží Slonoviny, aby se zúčastnila pohřbu svého bratra a při té příležitosti taky navštívila rodinu Klimbie. Informovala je, že by chtěla vzít sebou nějaké dítě do Francie a tím pádem tomu dítěti zajistit nějaké vzdělání a prostě lepší život v Evropě. Nutno podotknout, že údajně je tady tento druh, dá se říct, jako neformálního pěstounství v rámci rodiny tady v těchto společnostech poměrně častý. Vybraná byla malá Viktorie, která byla očividně šťastná, že pojede do Paříže a ty její rodiče z toho taky byli poměrně nadšení, byli s tím spokojení, i když Marie zase neznali až tak dobře, ale věřili jí. Od té chvíle Marie podvodně tvrdila, že Viktorie je její dcera. Ta Marie původně plánovala vzít do Francie jinou holčičku, která se jmenovala Anna Kouao, ale ani ní rodiče si to na poslední chvíli nějak rozmysleli, takže Victoria cestovala vlastně na francouzský pas se jménem Anna Kouao a v podstatě byla známá jako Anna po celý svůj život ve Francii a potom taky ve Velké Británii. Já ji ale tady v tomto příběhu budu říkat normálně Victoria, tak jak se správně ta holčička jmenovala. Podle všeho Marie a Viktoria opustili pobřeží Slonoviny nejspíš v listopadu 1998, odkud odletěli do Paříže, takže do Francie, kde se potom Viktoria zapsala do školy. V prosinci 1998 však Marie začala dostávat upozornění o tom, že Viktorie má ve škole nějaké absence a v únoru 1999 už toho asi bylo tolik, že škola vydala oznámení o ohrožení dítěte a do tohoto případu byla zapojena sociální pracovnice. Učitelé tvrdili, že dost často pozorovali, jak Viktoria ve třídě usíná a ředitel si později vzpomněl i na to, že Marie zmínila něco v tom smyslu, že Viktorie trpí nějakou formou dermatologického onemocnění, takže onemocnění kůže, a taky, že když dívku viděl naposledy, což bylo 25. března 1999, tak měla Viktoria oholenou hlavu a měla paruku. Když opustili Francii, Marie dlužila úřadům asi 2000 liber, poté co jí byly neprávem vyplaceny přídavky na děti a tvrdí se, že Marie považovala Viktorii za takový jako užitečný nástroj pro to, aby si právě mohla nárokovat dávky. Proto taky tvrdila, že je holčička její dcera. Marie byla krom toho taky vystěhována ze svého bytu ve Francii kvůli tomu, že neplatila nájemné. No a dál teda zavítali do Velké Británie, do Londýna. 24. dubna Marie a Viktoria opustili Francii a přestěhovali se do Spojeného království, kde se usadili v Ealingu v západním Londýně. Měli rezervaci v Bed and Breakfast v Actonu,
kde žili až do 1. května 1999, kdy se přestěhovali do Nickel Road v londýnské čtvrti Brent. 25. dubna 1999 obě navštívili vzdálenou příbuznou Marie, což byla Esther Ekech. Já teda mám pocit, že ona nebyla vyloženě jako pokrevně příbuzná Marie, ale že spíš byla nějak jako buď vyvdaná nebo vyženěná, jo, prostě nějaká jakoby příbuzná někoho, kdo se do té rodiny takhle přiženil nebo přivdal. Ta Esther byla porodní asistentka, poradkyně a kazatelka. Esther a její dcera později poznamenali, že Victoria měla na sobě paruku a vypadala taková maličká křehoučka. 26. dubna 1999 Marie a Victoria navštívili oddělení pro bezdomovce Yelling Council, kde zase pro změnu viděla Julie Winter, což byla důstojnice pro osoby bezdomova. Marie a ta Julie Winterová společně vyplnili formulář žádosti o bydlení. Marie vysvětlila, že Victoria má na sobě paruku, protože má hodně krátké vlasy a samozřejmě jako holčička chce mít dlouhé vlasy a že měla nějaké zdravotní problémy a tak, což Julie teda přijala. Přestože jí Marie ukázala Victorin pas, ten, který byl původně vydaný pro jinou holčičku, takže tam byla i fotka té jiné holčičky, té Anny, tak Julie tomu nevěnovala moc velkou pozornost, protože se domnívala, že Mariina žádost je nezpůsobila z důvodu obvyklého bydliště. Tady toto jí teda potvrdila i její vedoucí a ona potom následně Marii oznámila, že nemá nárok na bydlení. Potom ještě zatelefonovala doporučení Pamele Fortune, sociální pracovnici v týmu E-Links Acton pro doporučení a hodnocení. Mezi 26. dubnem a začátkem července v roce 1999 Marie navštívila sociální služby E-Link asi 18krát za účelem bydlení a nějakých dávek. Victoria ji tam doprovázela nejméně 10krát. Zaměstnanci si všimli třeba Victorina neupraveného vzhledu, přičemž jedna členka personálu, Deborah Count, si myslela, že dívka vypadá jako z reklamy ActionAid. Nepodnikli však bohužel žádné kroky a je dost možný, že hodně z nich předpokládalo, že Victorin vzhled je jako takovým účelovým pokusem přesvědčit úřady, aby jim přiznali nějaké dávky a tak dále. Jakože by se Marie snažila schválně, aby to dítě vypadalo prostě hrozně a aby jim jich bylo líto a přiznali jim nějaký dávky a tak dále. 8. června 1999 získala Marie práci v nemocnici Northwick Park Hospital. Během jejího prvního měsíce ji sociální služba ani agentura E-Link nezapsali do žádných vzdělávacích aktivit, kurzů nebo aktivit péče o dítě a tak podobně. 18. června 1999 Marie vzala Victorii do místní ordinace praktického lékaře. Tam ale nebylo provedeno nějaké větší vyšetření, protože já nevím, jestli se jednalo jenom o prohlídku nebo o co šlo, ale jde o to, že oni jim tam nenahlásili žádné aktuální zdravotní problémy, takže se to bralo tak, že je holčička v pořádku. V polovině června 1999 trávila Victoria většinu svých dní v domě Priscily Cameronové, neregistrované pečovatelky o děti, se kterou se Marie setkala ve své práci v nemocnici. Neexistují žádné důkazy o tom, že by bylo s Victorií během jejího pobytu u Priscily zacházeno nějak špatně. Naopak si Priscila několikrát všimla, že dívka má třeba malé řezné ranky na prstech a když se potom zeptala Marie, co se stalo, tak ta jí řekla, že Victoria sebrala žiletky, hrála si s nimi, no a poranila si prsty. 14. června 1999 potkali Victorie a Marie Ekehovou na ulici nebo kolo ní prošli nebo tak něco. A Ekehová si teda všimla v tuto chvíli, že Victoria měla na tváři jizvu, o které jí Marie řekla, že vznikla, když Victoria spadla na eskalátorech. 17. června 1999 v reakci na to, co viděla před 3 dny, Ekehová navštívila Marii a Victorii doma a došla k závěru, že to prostředí jaksi úplně není vhodné pro dítě.
18. června 1999 Akahová anonymně zatelefonovala do sociálních služeb Brent a vyjádřila znepokojení nad situací Viktorie. Samantha Hauntová, úřednice zákaznického servisu, která hovor přijala ve One Stop Shop v Brent House, ten týžden faxem poslala doporučení na oddělení sociální péče pro děti. Jenomže toho pátečního odpoledne si doporučení nikdo nevyzvedl a to, co se s ním stalo, bylo potom už podle slov Lorda Leminga, který vedl následné vyšetřování, předmětem některých z nejbizarnějších a nejrozporuplnějších důkazů, které prý našli. O několik dní později, pravděpodobně 21. června 1999, Ekehová znovu zatelefonovala do sociálních služeb Brent, aby se ujistila, že to teda nějakým způsobem začali řešit. Ekehová řekla, že jí osoba, která ten telefon zvedla, tvrdila, že s tím pravděpodobně sociální služby něco udělali nebo udělají, nebo prostě, že je to nějak jako v řešení. Tato výzva sama o sobě ale nevedla k dalšímu doporučení. To první doporučení vylezlo až o 3 týdny později, 6. července 1999, kdy Robert Smith, což byl administrativní úředník, zaprotokoloval podrobnosti doporučení do počítače s podrobnostmi o Viktoriiných zraněních. Leming později uvedl, že to zpoždění představovalo obrovskou promarněnou příležitost k ochraně té dívky. Edward Armstrong, což byl nějaký vedoucí týmu vstupních služeb, řekl, že nevyplnil list manažera služby, protože doporučení z 18. června prý nikdy nedorazilo do jeho kanceláře. Vyplnil ho až po doporučení, které bylo přijato 21. června, což byl teda méně závažný případ než ten první. Leming označil tuto verzi událostí za zcela neuvěřitelnou. Leming taky řekl, že Armstrongovi důkazy byly v rozporu s důkazy ostatních svědků a že jejich kvalita teda nebyla nic moc a že Armstrongovo mluvení o tom a okecávání toho, že se snažil vypořádat s doporučením z 21. června, bylo spíš pokusem skrýt nešikovné zacházení jeho týmu s tím prvním hlášením. 14. června 1999 se Marie a Viktoria setkali s Karlem Manningem. Karl byl podle všeho autobusák a oni teda jeli tím autobusem, který řídil. A toto byl právě začátek vztahu Marie a Karla, který skončil v době jejich zatčení o 8 měsíců později. Ona prý byla jeho takovou první přítelkyní, vážnější, a vztah se rychle rozvinul. 6. července 1999 se Marie a Viktorie přestěhovali do Karlova bytu s jednou vložnicí v Somerset Gardens v Tottenhamu v londýnské čtvrti Haringey. Existují důkazy, že Viktoriino zneužívání se zvýšilo brzy po nastěhování ke Karlovi. 7. července 1999 odeslali sociální služby Brent dopis na Nicole Road, kde Marie a Viktorie pobývali a informovali je o tom, že u nich proběhne návštěva. 14. července 1999 dvě sociální pracovnice, Lori Hobbs a Monica Bridgman, skutečně byt na této adrese navštívili, ale samozřejmě tam nic nenašli, protože Marie a Viktorie se odstěhovali 6. července 1999, takže tam už prostě nebyli. Tyto dvě sociální pracovnice už potom dál moc jako nehledali, takže v podstatě přestali řešit, kde Viktorie a Marie můžou být. Navíc před návštěvou se s případem nějak extra neseznámili, takže měli v podstatě jen nějakou okrajovou představu o tom, co vlastně vyšetřovali. Lemingova zpráva naznačuje, že nebyly učiněny oznámení ani nic podobného a že jedinou informací doplňující doporučení byly poznámky "na této adrese se nenachází". To bylo všechno. Veškeré vyšetřování prostě skončilo tím, že tam bylo napsané, že je tam nenašli. 13. července 1999 vzala Marie Viktorii zase k té chůvě, nebo co to přesně bylo, Priscille Cameronové a požádala jí, aby si Viktorii vzala natrvalo, protože Karl jí prý doma nechce. Priscilla teda odmítla jako přijmout to, že by u ní Viktoria zůstala už natrvalo, ale souhlasila s tím, že u ní může holčička zůstat přes noc. Její syn Patrick a dcera Avril si všimli, že má Viktorie různá zranění.
Měla třeba i popáleniny na obličeji, měla i snad kousek uvolněné kůže, která jí visela z pravého očního víčka. Marie tvrdila, že si to všechno způsobila sama. Karlův popis v následném vyšetřování se od toho trošku lišil. Ten neřekl, že si to způsobila sama, řekl, že Viktorii praštil kvůli její inkontinenci. A že to začalo fackami, ale koncem července přešel k použití pěstí. Zkrátka a dobře, bylo jasný, že aspoň některá z těch zranění byla výsledkem úmyslného fyzického ubližování. Dalšího dne, takže 14. července 1999, vzala Priscilina dcera Avril Viktorii za Marii Kederovou, učitelkou francouzštiny, ve škole jejího syna. Kederová jí poradila, aby Viktorii odvezla do nemocnice. V 11 hodin toho samého dne vzala Avril Viktorii na oddělení úrazů a pohotovosti v Central Middlesex Hospital. V 11.50 prohlídl Viktorii doktor Rhys Bainen, vedoucí oddělení. Ten převzal Viktorínu historii od Avril s tím, že si myslí, že ta zranění nejsou jen náhodná. Případ potom předal doktoru Ekuandajovi Ayavi Obeovi. Zkrátka a dobře, ten Bainun provedl pouze zběžná vyšetření Viktorie, protože se domníval, že teda bude následně vyšetřena pediatrickým týmem. Lamingova zpráva, což je ten, který potom ten případ tak nějak víceméně vyšetřoval, uvedla, že prokázal zdravý úsudek, co se týkalo Viktorii na stavu tím, že ji okamžitě odkázal k pediatrům. Viktoria dorazila na oddělení Barnaby Bear, kde ji vyšetřila to byla asi doktorka, která zaznamenala různá zranění. Když se Viktorie zeptala na zranění, tak jí řekla, že si je způsobila sama, což doktorka nepovažovala za věrohodné. Po prohlídce Viktorie nabyla silného podezření, že zranění rozhodně nejsou náhodná a že si je dívka rozhodně sama nespůsobila. Tehdy padlo rozhodnutí, že Viktorii přijme na oddělení. Lékaři zalarmovali policii a sociální služby a dívka byla umístěna pod policejní ochranu a ten příkaz na tu policejní ochranu měl trvat 72 hodin. V podstatě tady v této době ona vůbec nesměla opustit nemocnici. Marie lékařům řekla, že má svrab a že všechna zranění si způsobila sama. Mnoho lékařů a sester mělo podezření, že to ale není pravda. Nicméně Ruby Schwartz, dětská doktorka a jmenovaná lékařka pro ochranu dětí v nemocnici, svrab skutečně diagnostikovala a došla k závěru, že ta zranění nejspíš způsobilo to, jak se dívka škrábala. Protože svrab samozřejmě svědí. Diagnózu stanovila, aniž by s Viktorií mluvila o samotě. Schwartzová později přiznala, že udělala chybu. Další lékař, který pracoval pod Schwartzovou, napsal sociálním službám, že neexistuje žádný problém s ochranou dětí, což on asi neudělal úplně jako schválně, že by to třeba nějak jako nechtěl řešit, ale bohužel ono to z toho asi tak nějak vyplynulo a on to bral tak, že teda je to v pořádku. Když Michelle Heine, úřednice pro ochranu dětí v radě Brent, obdržela zprávu o zranění Viktorie, plánovala zahájit vyšetřování případu. Následující den se ale právě dozvěděla o diagnóze od doktorky Schwartzové a snížila jakoby úroveň závažnosti toho případu. Prostě důvěřovala úsudku té doktorky. Ona taky samozřejmě později vyjádřila lítost nad tím, že to prostě udělala takhle. Schwartzová uvedla, že očekávala, že sociální služby budou případ sledovat. Neil Gergem, poradce vyšetřování potom, co už Viktorie přišla o život, jí později řekl. Na jedné straně jste vy s vaší diagnózou a tím, že jste s dívkou ani nemluvila o samotě a na druhé straně očekáváte, že vyšetřování povede ten druhý. A dopadne to tak, že nikdo nic nedělá. Policistka přidělená do Viktorie na případu pro tým Brand Child Protection, Rachel Devor, se rozhodla zrušit policejní ochranu a umožnila Viktorii, aby se vrátila domů, když jí sociální pracovník řekl, že má svrab. Podle zákona o dětech z roku 1989 byla tato policistka povinná Viktorii navštívit a říct jí, že je pod policejní ochranou, ale neudělala to. Také se jí nepodařilo promluvit si s Marie nebo s Karlem. V době rozhodnutí se policistka taky účastnila semináře o ochraně dětí. Gergen později řekl, budeme se muset zeptat, proč bylo považováno za důležitější,
aby se zúčastnila nějakého semináře, aby se naučila, jak řešit případy ochrany dětí, než to, aby se zabývala skutečným případem ochrany dětí, za který v té době byla zodpovědná. Marie si Viktorii vzala domů 15. července 1999. Ještě někdy předtím, někdy v červenci, takže dost možná těsně předtím, než byla Viktoria přijatá do nemocnice, se Marie spřátelila s párem, což byli Julien a Chantal Kimbidim. Marie je i s Viktorií několikrát navštívila. Podle Chantal, Marie na Viktorii v jednom kuse křičela a nikdy jí neprojevila to, že by ji třeba měla ráda, nebo že by ji pochválila, nebo něco takového. Pak došlo k dalšímu příjmu do nemocnice. 24. července 1999 byla Viktoria přivezena Marií na pohotovostní oddělení v nemocnici North Middlesex Hospital, takže vlastně do té samé nemocnice, s vážným opařením hlavy a dalšími zraněními. Doktoři živě popsali třeba to, jak Marie něco Viktorii říkala a Viktoria okamžitě vyskočila z postele a postavila se do pozoru, že byla vyděšená. V nemocnici nebylo zjištěno, že by dívka měla svrab. Konzultantka Marie Rossiter měla pocit, že Viktoria mohla být zneužívaná, ale přesto do svých poznámek napsala, že je schopná propuštění. Podle Maureen N. Meads, další lékaři v nemocnici, když Rossiter napsala tady tuto zprávu, poznamenali, že Viktoria vykazuje známky zanedbávání, citového zneužívání a fyzického týrání. Později při vyšetřování Rossiterová řekla, že tím, že napsala, že je dívka schopná propuštění, nemyslela to, že chce, aby se Viktoria vrátila domů, pouze, že je fyzicky schopná odejít z nemocnice. Gerghem řekl, jak jemná rozdílnost těchto zpráv měla být zjištěna z jejich poznámek, zdaleka není zřejmé. Rossiterová při vyšetřování přiznala, že očekávala, že se policie a sociální služby budou případem zabývat. Na krátkou dobu, kdy byla Viktoria v nemocnici, se případu chopily sociální služby Enfield, než jej předali Haringeymu. K jejímu případu byla přidělena sociální pracovnice z Haringey Council. Mimo jiné, toto je ta stejná agentura, o které jste slyšeli v minulém případu, který jsem vydávala naposledy, případu takzvaného Baby P, toho malého Petra. A policejní důstojnice. Liza Enturvory a Karen Jones, které měly 4. srpna 1999 provést domovní návštěvu. Návštěva však byla zrušena, jakmile se doslechli o svrabu. Jonesová později řekla, možná si o mě budete myslet, že jsem hloupá, ale já jsem nevěděla, co přesně to je, ten svrab. Řekla, že zatelefonovala do nemocnice North Middlesex, aby získala nějaké informace o nemoci, ale Gerhem měl důkazy, že tamní personál se žádným takovým dotazem nezabýval. 5. srpna 1999 vzal sociální pracovník společnosti Haringey Barry Almeida Viktorii do centra dětské péče v Tottenhamu, kde byla přidělena Sylvie Henryové. Došlo tady zase k nějakému dalšímu zmatku, proč byl tento případ v podstatě přidělen tomu centru. Henryová později kontaktovala Almeida a bylo jí snad řečeno, že podle Henryho, že se Viktoria odstěhovala ze čtvrti, čímž se případ uzavřel, nebo něco v tom smyslu. Almeida pak uvedl, že si ale nepamatuje, jestli k tomuto rozhovoru skutečně došlo. Ve stejný den se Marie setkala s těmi pracovnicemi, které k ním byly původně poslány, takže s Arthur Voriovou a s Johnsonovou na oddělení sociálních služeb Haringey a tvrdila, že Viktorie se políla vařící vodou, aby zastavila svědění způsobené svrabem a že potom použila nějaké další kuchyňské vybavení, aby si způsobila další zranění. Sociální pracovnice a policistka jí uvěřili a usoudili, že zranění byla s největší pravděpodobností náhodná. 7. srpna 1999 Marie navštívila sociální služby E-Link, kde jí řekli, že ten případ je v podstatě uzavřený. Sociální služby E-Link později byly popsány jako poměrně dost chaotické. 13. srpna 1999 napsal Rossiterova Petře Kitchmanové z rady Brent a požádala jí, aby navázala na případ Viktorie. Kitchmanová uvedla, že kontaktovala Arthur Voriovou, ale ta to později popřela asi, že spolu nemluvili. Později 2. září 1999 Rossiterová poslala druhý dopis. Kitchmanová řekla, že o tom mluvila s Arthur Voriovou, ale ta to znova popřela.
Artur Warriorová navštívila Viktorii doma 16. srpna 1999, když Karl začal Viktorii nutit spát ve vaně. Sociální pracovnice v dotazu uvedla, že měla dojem, že Viktoria vypadala šťastně, ale Guernhem ji kritizoval za to, že nebyla schopná zjistit to, že teda tam dochází k nějakému zneužívání. Artur Warriorová a Viktorie se celkově setkali 4x. Všechny tyto návštěvy trvaly méně než 30 minut a v podstatě by bylo ideální, kdyby spolu třeba mohli mluvit o samotě, ale to se moc jako nepovedlo. Od té doby Marie držela Viktorii od nemocnice co nejdál a místo toho měla tendence se začít obracet ke kostelům. Marie řekla pastorům, že ona je matkou Viktorie a že Viktorie je posedlá démonem. Pastor v misijním souboru Poor Christ, Pascal Orome, se za Viktorii potom modlil, aby vyhnal ďábla a myslel si, že její zranění byla způsobena posedlostí démony. Při jiné příležitosti Marie vzala Viktorii do kostela provozovaného univerzální církví Království Božího, kde měl pastor Alvaro Lima podezření, že je dívka týraná, ale bohužel nepodnikl žádné kroky. Později uvedl, že mu Viktoria řekla, že jí Satan řekl, aby se spálila sama. On jí ale nevěřil. On v podstatě jako věřil na to, že člověka může něco posednout, ale nevěřil té Viktorii, že se to skutečně děje. Zkrátka a dobře podezíral spíš tu Marii teda. Od října 1999 do ledna 2000 nutil Karl Viktorii spát ve vaně. Podle všeho teda to nebylo jen ve vaně, ale bohužel i v jejich vlastních výměšcích. Během pozdějšího policejního výslechu Karl řekl, že to bylo kvůli jejímu častému nočnímu pomočování. Tak to se teda nedivím, že se v noci počurávala. Fakt se nedivím ani trochu. V sociálních službách Ringgate ne. 1. listopadu 1999 Marie sociálním pracovníkům řekla, že Karl Viktorii intimně napadl, ale následující den obvinění stáhla. Při jedné z návštěv sociální pracovnice Artur Warriorové během nějakého rozhovoru o bydlení Artur Warriorová řekla, že rada ubytuje pouze děti, které jsou považovány za vážně ohrožené. Lemming později ve své zprávě uvedl, nemůže být náhoda, že do 3 dnů od tohoto rozhovoru Marie kontaktovala paní Artur Warriorovou, aby vznesla obvinění, která pokud by byla pravdivá, tak by zařadila Viktorii přímo do této kategorie. Jonesová poslala Marii dopis, který byl však ignorován a nebyly podniknuty žádné další kroky. Karl později toto obvinění samozřejmě popřel. Alan Hodge, policejní seržant dohlížející na vyšetřování, v šetření tvrdil, že sociální pracovníci brání policii při řešení případu ochrany dětí. Mezi prosincem 1999 a lednem 2000 navštívila Artur Warriorová byt 3x, ale ani jednou ji nikdo neotevřel. Před svojí nadřízenou Carol Baptist spekulovala nad tím, že se možná Marie s Viktorií odstěhovali zpátky do Francie. Navzdory tomu, že ta vedoucí o tom neměla žádný potvrzení, neměla žádný důkaz, tak prostě do Viktorie na spisu napsala, že se odstěhovali. 18. února 2000 napsali Marie, že pokud od ní neobdrží žádný kontakt, třeba adresu a tak, tak ten případ uzavřou. O týden později, 25. února 2000 případ uzavřeli. A to je přesně ta hnusná ironická náhoda. Protože od tohoto dne už nebylo co řešit. 25. února 2000 totiž Viktorie přišla o život. Což oni v tu chvíli samozřejmě nevěděli. 24. února 2000 byla Viktoria převezena v bezvědomí a trpící hypotermií, selháním několika orgánů a podvýživou do místní univerzální církve Království Božího. Na radu pastora byl povolán minitaxík, aby Viktorii odvezli do nemocnice. Řidič toho taxi byl zděšený stavem dívky a místo toho ji odvezl do nedaleké Tottenhamské ambulance. Viktoria byla urychleně převezena přímo na oddělení nehod a pohotovosti v nemocnici North Middlesex Hospital. Poté byla převezena na jednotku intenzivní péče v nemocnici Santa Mary's Hospital. Posádka sanitky, která ji tam převážela, popsala, že ačkoliv Marie stále opakovala moje dítě, ta její starost o tu dívku působila tak nějak nedostatečně. A Karl ten prý vypadal skoro, jako by tam nebyl. Jak už jsem předtím nastínila,
Viktoria zemřela 25. února 2000 v 15:15. Patolog, který později ohledával její tělo, zaznamenal na jejím těle 128 samostatných zranění a jizev a popsal to jako nejhorší případ týrání dítěte, jaký kdy viděl. Viktoria byla svazována, pálená, opařená, vyhladovělá a bitá. Během svého života v Británii Viktorii znali 4 místní úřady, jakože 4 oddělení sociálních služeb a 3 oddělení bydlení. Potom taky 2 policejní týmy na ochranu dětí, 2 nemocnice, centrum nějaké té sociální péče o děti a několik místních církví. Byla pohřbená v Grand Bassamu poblíž svého rodného města. Marie byla zatčena v den, kdy Viktorie teda už nežila. Potom, co Viktorie naposledy vydechla, byla samozřejmě Marie zatčena a Karl hnedka pár dní na to. Marie řekla policii, je to strašné, právě jsem ztratila své dítě. 20. listopadu 2000 byl v Old Bailey zahájen proces, který se právě týkal tady tohoto případu, kde byli Marie a Karl obviněni z toho, že dívce ubližovali a v podstatě jí tedy připravili o život. Marie všechna obvinění popírala a Karl se teda přiznal k obvinění z toho, že dívce ubližoval a že teda tady toto vedlo až k tomu, že dívka nepřežila. Soudce v tomto případu označil lidi za slepé a nekompetentní. Karl ve svém deníku popsal Viktorii jako satana a řekl, že bez ohledu na to, jak tvrdě ji udeřil, neplakala a nevykazovala známky toho, že by byla zraněná. 12. ledna 2001 byli oba shledáni vinnými a odsouzeni k doživotnímu vězení. Soudce jim řekl, to, co Viktoria vytrpěla, bylo skutečně nepředstavitelné. Byla to osamělá, nepříjemná, vleklá a bolestivá smrt. Marie byla převezena do věznice HM Durham a Karl do věznice HM Wakefield. 20. dubna 2000 ministr zdravotnictví Ellen Milburn a ministr vnitra Jack Strew jmenovali Williama Leminga, neboli Lorda Leminga, bývalého hlavního inspektora inspektorátu sociálních služeb, aby provedl zákonné vyšetřování tady tohoto případu. Leming dostal na výběr, zda uspořádat veřejné vyšetřování nebo soukromé vyšetřování. Zvolil to veřejné. Bylo to první vyšetřování, které zahájili 2 státní tajemníci. Ono bylo ve skutečnosti rozděleno na 3 samostatná šetření, která byla společně nazývána Victoria Climbie Ingery. Vycházelo to z toho, že měla vlastně základ ve 3 právních předpisech. Leming spojil zapojení sociálních služeb, státní zdravotní služby a policie. Poradcem vyšetřovací služby byl Neil Gerham, o kterém jsme tady párkrát slyšeli, a poradkyní pro rodiče Victorie byla Joanna Dodson. Vyšetřování, které se konalo v Hannibal House, Elephant and Castle v Londýně, stálo necelé 4 miliony liber, což z něj činí jedno z nejdražších vyšetřování ochrany dětí v britské historii. Šetření bylo zahájeno 31. května 2001 a bylo rozděleno do 2 fází. V první fázi byly vyšetřováni zapojení lidé a agentury tady do tohoto případu ve formě výslechů a tak dále. Zapojeno bylo celkově 270 svědků. Fáze 1 začala 26. září 2001 a skončila 31. července 2002. Vyšetřování měla původně skončit už 4. února 2002, ale pozdní dokumenty způsobily zpoždění. Druhá fáze šetření, která se konala mezi 15. březnem 2002 a 26. dubnem 2002, měla podobu 5 seminářů, které se zabývaly systémem ochrany dětí obecně. Předsedal jí Gerham a sdružoval odborníky na všechny aspekty ochrany dětí. Ještě by se tam možná dalo dodat, že to Lemingovo jmenování prý bylo nějak jako trochu kontroverzní, protože on byl v roce 1990 ředitelem odboru sociálních služeb Rady hrabství Hertfordshire, oddělení, které bylo velmi silně kritizované za to, že se zabývalo případem zneužívání dětí a kvůli němuž veřejný ochránce práv místní vlády zjistil, že se tam odehrávají nějaké neúplně správné úřední postupy. Ministerstvo zdravotnictví ale potom však uvedlo, že jsou přesvědčeni o tom, že zrovna Leming je právě tou správnou osobou pro vedení tohoto vyšetřování.
Co se týká nějakých důkazů, tak se ukázalo, že několik dokumentů bylo k šetření přeloženo pozdě nebo za podezřelých okolností. Zpráva inspektorátu sociálních služeb byla předložena pozdě, protože prý předpokládala, že dokument, který předložili pro šetření, není tak úplně relevantní. Ta zpráva byla vypracována už v dubnu 2001, ale k šetření byla předána až v roce 2002. Další dokumenty byly taky obdrženy pozdě, když rada agentury Heringej předala 71 dokumentů k případu 5 měsíců po zahájení slyšení. Lemming na to řekl: ukazuje to do očí bijící ignoraci práce na tomto vyšetřování. Zúčastněným lidem za tohle v podstatě hrozilo i disciplinární řízení. Ale jako nebylo to úplně poprvé, co rada agentury Heringej nepředložila dokumenty včas. To vedlo Lemminga k tomu, aby řekl svému generálnímu řediteli, že je to prostě dlouhá smutná sága o zmeškaných termínech a tak dále. Šetření taky ve spisech nalezlo protichůdné informace. V jednom spisu bylo uvedeno, že Viktorín případ byl přijat pro pokračující službu či co, zatímco jiný počítačový záznam pořízený po tom, co už Viktorie nebyla naživu, uvedl, že nebyla podniknuta žádná další opatření. Což naznačuje to, že ty záznamy taky třeba mohly být změněny. Změněny mohly být i dokumenty předané k šetření. Centrum poskytlo fotokopie originálních dokumentů, které obsahovaly změny s tím, že originály byly ztraceny. Originály snad však byly později dodány, když na ně policie trochu zatlačila. Centrum potom provedlo interní vyšetřování, ale samozřejmě, že nenašlo žádné důkazy o podvodech a nějakých přepisech a tak. Šetření zjistilo, že mnoho rad bylo podfinancovaných a špatně řízených. Generální ředitel rady Brent řekl, že její oddělení sociálních služeb je opravdu vážně vadné. Na dotaz bylo sděleno, že mnoho případů v sociálních službách Brent bylo uzavřeno nevhodně před kontrolou inspektorátem sociálních služeb. Že některé děti byly zbytečně umisťovány do nějakého toho ubytování a jiné děti v nouzi byly odmítány. K vyšetřování byla povolána i samotná Marie, která se takhle stala prvním odsouzeným pachatelem za to, že připravila někoho o život, který se osobně dostavil k veřejnému vyšetřování. Ona teda zpočátku tak trochu odmítala na otázky odpovídat a když už to udělala, tak pořád něco dokola opakovala o svojí nevině, nejprve ve francouzštině, pak ze vstekem zvyšovala hlas v angličtině. Carol poskytl důkaz prostřednictvím videoodkazu z vězení a omluvil se za své činy a řekl, že to nebyla chyba různých agentur, že Viktorie přišla o život. Vysílatelé požádali o přístup k tomuto videu, ale Lemming žádost odmítl. I rodiče Viktorie podali svědectví a také byli přítomní u většiny slyšení, když se dozvěděli o tom, jaká měla jejich dcera zranění a viděli fotky, tak z toho byli samozřejmě velmi nešťastní. Z toho, jak ten případ nakonec dopadl, obviňovali i radu Heringej a jejího výkonného ředitele. Arthur Worryová, což byla ta mladší sociální pracovnice, která měla pouze 19-měsíční zkušenosti s ochranou dětí, předtím, než teda se ujala případu Viktorie, tak samozřejmě byla obviněná z toho, že v tom případu nadělala chyby. Ta obvinila svého zaměstnavatele, že z ní zase udělal obětního beránka a kritizovala své nadřízené a oddělení za to, že jí řádně nevedli. Vyšetřování zjistilo, že tato žena byla přepracovaná, přebírala více případů, než vůbec dovolovala směrnice, takže toho na ní bylo strašně moc. Bylo na ní toho tolik, kolik toho na ní ani být nesmělo. Carol Baptist, první supervizorka Arthur Worryové, zpočátku odmítala účast na slyšení, ale následně poskytla nejasné odpovědi na dotazy a uvedla, že v té době trpěla nějakou duševní chorobou a nebyla úplně OK. Nutno podotknout, že její vlastní dítě bylo převzato do péče několik měsíců předtím, než přišla Viktoria o život. Arthur Worryová řekla, že na jejich setkáních s její nadřízenou většinu času diskutovala o svých zkušenostech černošské ženy a jejím vztahu s Bohem spíš než o případech ochrany dětí a že často nebyla v práci. Baptistová přiznala, že si spis Viktorie pořádně ani nepřečetla.
Její pracovní poměr byl ukončen v listopadu 1999, kdy už prostě bylo zjištěno, že není úplně profesionálně způsobila pro to, aby tu práci dělala, a byla nahrazena jinou ženou Angelou Mayers, která se stala teda novou nadřízenou Artur Voriové. Následně i tato šéfová byla Artur Voriovou obviněná z nedodržování standardních postupů péče o děti a odstranění důležitého dokumentu, který doporučoval, aby byl případ Viktorie uzavřen. Ten měl být ze spisu Viktorie odstraněn. Mayersová to ale popírala. Řekla jenom to, že Viktorínu složku vůbec nečetla. Taky se ukázalo, že počet policistů na ochranu dětí v metropolitní policejní službě byl snížen, aby se zvýšil počet vyšetřovatelů násilných trestných činů kvůli případu Stevena Lawrence v roce 1993. Detektivní inspektor dohlížející na 6 týmů na ochranu dětí v Londýně v době, kdy Viktoria přišla o život, napsal zprávu kritizující jejich schopnosti. Jeho bývalý šéf však tvrdil, že to není pravda, když řekl, že má pouze čistě administrativní odpovědnost za týmy. Detektivní inspektor byl převezen do nemocnice, když mu žena při výpovědi polila hlavu ingoustem. Nový výkonný ředitel rady Haringey David Verwick, Baptistová, metropolitní policie, Centrum pro ochranu dětí si za své chyby v případu následně omluvili. Pak jsou tu taky jisté rasové ohledy. Ve svém úvodním projevu 26. září 2001 Garnham řekl, že v případu mohla taky hrát roli rasa, protože v podstatě šlo o to, že samozřejmě Viktorie i Marie byly černošky, Karl byl taky černoch a k tomu sociální pracovnice a policistka byly taky černošky. Stejně tak řekl, že k nečinnosti mohl vést i takový nějaký strach z obvinění z nějaké nenávisti. Při slyšení Artur Voriové, která teda, jak už jsem naznačila, je sama vlastně černoška, tak přiznala, že její domněnky o afrorodinách ovlivnily její úsudek a že předpokládala, že plachost Viktorie v přítomnosti Marie a Karla nepochází z toho, že by z nich měla vyloženě strach, ale z takové té jakoby větší afrokaribské kultury, kdy děti mají velmi velký respekt ke svým rodičům. Ratana Dutt, ředitelka Race Equality Unit, charitativní organizace, která poskytuje sociálním pracovníkům školení zaměřené na povědomí o rase, později řekla: implicitním poselstvím je, že je přijatelné, aby etnické menšiny dostávaly špatné služby pod rouškou povrchní kulturní citlivosti. To je naprosto ostudné, protože to lidem umožňuje tvrdit, že dobrá praxe je kompromitována antirasismem. A v kontrastu s výsledky zapojených bílých a černých zaměstnanců uvedla: pro velký počet černých zaměstnanců v přední linii, pokud na ně ukážeme vinu, neskončí v zaměstnáních v jiných místních úřadech. Tak funguje institucionální rasismus. Jacky Smith, ministr vnitra z roku 2007, později uvedl: neviděl jsem rozšířené důkazy, že sociální pracovníci nepodnikají žádné kroky. A taky uvedl, neexistují žádné kultury, které by tolerovaly zneužívání dětí. Je nám naprosto jasné, že sociální pracovníci a oddělení sociální práce mají odpovědnost zvážit, zda jsou děti vystavovány újmám, a pokud dojdou k závěru, že nejspíš ano, tak mají jednat. Později byla vydána taky Lemmingova zpráva. To byla vlastně závěrečná zpráva, kterou Lord Lemming napsal, když byly obě fáze vyšetřování dokončeny. Zpráva byla zveřejněna 28. ledna 2003. Bylo v ní uvedeno, že se zjistilo, že agentury zapojené do péče nedokázaly dívku ochránit a že nejméně 12krát mohli pracovníci zapojeni do jejího případu zabránit v tomu, aby to dopadlo až takhle špatně. V den uvedení této zprávy zaspívala matka Viktorie její oblíbenou písničku jako poctu svojí dceři. Tato čtyřstránková zpráva obsahovala 108 doporučení v oblasti reformy ochrany dětí. To, že mají být zřízeny krajské a místní výbory pro děti a rodiny, ve kterých budou členové ze všech skupin zabývajících se ochranou dětí. Dřív každý místní orgán vedl svůj vlastní registr ochrany dětí, seznam dětí, které byly považovány za ohrožené, a žádný národní registr neexistoval. To v kombinaci s tendencí místních úřadů potlačovat informace o případech zneužívání dětí vedlo samozřejmě k implementaci databáze dětí. V době zveřejnění této zprávy
již dvě organizace pro zlepšení péče o děti existovaly. The Guardian zase diskutoval o mediální pozornosti kolem tohoto případu a všiml si, jak se senzačním událostem dostalo širokého pokrytí, ale důležitým, však méně vzrušujícím událostem se dostalo méně. Uvádí, že pouze oni a The Independent z celostátních novin významně pokryli důkazy při slyšení. Jinak v srpnu 2002 dostala Baptistová pokutu 500 liber poté, co byla shledána vinou z toho, že se úmyslně nezúčastnila vyšetřování. Rodiče Viktorie prostřednictvím rodinného přítele řekli: my, rodina, jsme očekávali, že s ní bude zacházeno přísněji. V září 2002 byly Artur Voriová a Meyersova po disciplinárním řízení vyhozené. Ministr školství Charles Clark jim taky zakázal pracovat dál někde s dětmi. V říjnu 2004 se Artur Voriová proti svému propuštění odvolala s tím, že byla podvedena Marií a Karlem, že byla taky uvedena v omyl lékařskými zprávami, špatně doporučovaná jejími šéfy a že je obětním beránkem za selhání jiných lidí, ale odvolání bylo zamítnuto. V roce 2005 se odvolala proti zákazu, který bránil pracovat s dětmi a případ vyhrála. Meyersová se odvolala v roce 2004 proti zákazu, který taky teda bránil pracovat s dětmi a taky vyhrála. Ovšem toto rozhodnutí pak bylo napadeno u vrchního soudu, ale opět zvítězila ona. V roce 2004 čelilo obvinění z pochybení 6 policistů zapojených do případu. Všech 6 ale v práci nadále zůstalo. Akorát někteří dostali různé důtky, varování a podobně. V roce 2004 Všeobecná lékařská rada stáhla obvinění doktorky Švarcové za pochybení. Vláda uložila odboru sociálních služeb Haringey zvláštní opatření vyžadující přísný dohled ze strany inspektorátu sociálních služeb a taky se tam objevila obvinění, že v letech 2004 a 2005 vyšší šéfové v radě Haringey ignorovali případy zneužívání dětí a stali se nepřátelskými vůči sociálnímu pracovníkovi, který se to snažil nějak řešit. Rodiče Viktorie založili Victoria Klimbie Foundation UK, charitu, která se snaží zlepšit politiku ochrany dětí, a Victoria Klimbie Charitable Trust, organizaci na stavbu školy v pobřeží Slonoviny. Podílejí se taky na provozování mnoha reforem ochrany dětí. Dramatik Claes Nielsen napsal hru založenou na událostech inscenovaných v Hackney Empire v průběhu roku 2002. Mimochodem, já jsem tady tento případ viděla kdysi dávno v nějakém dokumentu, už bych vám to asi ani nedohledala, ani teďka nevím, jakoby název série tady těchto dokumentů. Každopádně mám ještě dokonce pocit, že když ty rodiče přijeli z toho pobřeží Slonoviny do Velké Británie a probíhal tam teda soud, ve kterém byla odsouzená ta Marie, takže na ně nějak ta Marie ještě jako zaútočila s tím, že oni v podstatě jsou skoro horší než ona, protože jsou věřící křesťani a že nejsou řádně oddaní v kostele tak, jak by teda být měli. Já teda nevím přesně, jak to ty rodiče Viktorie měli. Nejspíš byli sezdaní nějak tak, jak to v pobřeží Slonoviny tehdy tam, kde žili, šlo. Každopádně to jenom, abyste opravdu viděli, jaký kosočtverec ta ženská byla, když srovnala to, že jim v podstatě připravila dítě o život s tím, že oni jenom třeba neměli možnost být sezdaní správně podle té víry, kterou praktikují. No a to už by teda tady k tomuto případu bylo všechno. Já asi se k tomu nějak víc vyjadřovat nebudu. Já myslím, že už jsem řekla svoje, ale samozřejmě i to, že tam se kolem toho případu motalo tolik lidí a ve výsledku nikdo nebyl schopný zasáhnout a přitom ty lidi zasáhnout měli a řešit to měli a skončilo to takhle špatně, je úplně extrémně obrovský průšvih, samozřejmě. Každopádně, pokud se vám zpracování tohoto případu líbilo, budu ráda, když mi dáte like, taky mi můžete napsat komentář a pokud mě ještě neodebíráte tady na tomto kanále, tak můžete odebírat.
No a dál mě taky najdete na kanále Creepy Flower, kam dávám creepy pasty, a potom taky ještě na Instagramu, na TikToku a mám teda i Buy Me a Coffee. No a to už by bylo asi teda opravdu úplně všechno pro dnešek, takže se mějte krásně a já se na vás budu těšit zase příště u nějakého dalšího případu.